Dneska jsem si pozval Vaška Bártu, člověka z Runipexu, který je specialista na lepidla. Jaká je charakteristika tvrdnutí těch lepidel? Porovnej EVAčko a PUR. Tak u těch EVA lepidel je to vlastně všechno poměrně jednoduchý. Je to jenom jednoduchá fyzika, kdy to natavené tavné lepidlo postupně schladne při aplikaci hrany. Tím pádem vlastně fixuje přímo tu hranu na desku a tím vlastně všechno končí. Je to poměrně jednoduchý proces, ale u polyuretanu tím schladnutím to důležitý pro nás vlastně začíná. Tam dochází k druhé reakci, což je už přímo chemická reakce. S reakcí se vzdušnou vlhkostí dochází k takzvanému zesíťování, což znamená, vytvoří se ještě navíc chemická vazba, která zaručuje právě tu vysokou pevnost, voděodolnost a vysokou tepelnou odolnost. V roce 2016, když jsme upgradeovali technologii, tak jsme zvažovali, jako jestli máme jít do polyuretanu nebo zůstat u EVAčka. Řekl bych, že trošičku se to změnilo vnímání těch PUR lepidel, protože mají svoje výhody, vysoká pevnost, voděodolnost, a to by se z mého pohledu, že je to asi největší výhoda. A vysoký bod měknutí. Bod měknutí lepidel, třeba EVA, je od nějakých 80 do 100 stupňů Celsia, což znamená, kdy to lepidlo začne měknout, při jaké teplotě, a ta hrana má tendenci vlastně odpadávat. A u těch polyuretanových lepidel je to třeba nad 130, 140 stupňů Celsia, což je důležitý zejména v kuchyních. U toho EVAčka, když si vezmeme transparentní EVA lepidlo, což znamená to nejkvalitnější, tak se dává zhruba 160 gramů lepidla na metr čtvereční. Tady v tom případě u polyuretanu je to 80 až 100 gramů. Mm-hmm. Takže 40-50% úspora lepidla, o to lepší samozřejmě design, protože ta spára je užší, je méně viditelná. Má nějakou nevýhodu PUR, anebo jsou to samé výhody? Při té péči o ten stroj, což znamená s EVA lepidlem olepovačku vypneme a můžeme přijít za půl roku, a nic se neděje, to lepidlo zůstává pořád stejný. V případě polyuretanu za 2-3 dny už je to lepidlo natolik zatuhlý, že už se z té olepovačky, ne že nedá, ale strašně obtížně čistí. Tohle je teda polyuretanové lepidlo, které se dává do olepovaček. Vidíte, že je vlastně hermeticky uzavřeno, má to svůj důvod, Vašku, jaký? Je to právě ta ochrana před tou vzdušnou vlhkostí, protože pokud by se tam vlastně dostala vzdušná vlhkost, tak dojde k té reakci a to lepidlo samozřejmě vytvrdne. Když si to shrneme, tak vlastně EVA lepidla jsou jednoduchá, jsou nejpoužívanější stále. Nicméně, když chceme pokročit s tou kvalitou, tak už volíme kategorii polyuretanu, kdy se bavíme vlastně o vyšší odolnosti nábytku, voděodolnosti, tepelné odolnosti a samozřejmě menší možnosti špinění té spáry. Každý to určitě zná z EVA lepidly, takže spára má tendenci se ušpinit. U polyuretanu je tohleto eliminováno právě díky daleko kvalitnějšímu spoji. OK, tak jo, díky, Vašku. Rozhodně není zač. Thank you.